Výstava v Tlumačově vznikla z popudu místních zahrádkářů nebo klubu zahrádkářů a seniorů, kteří nás oslovili, že by rádi ve svém kulturním a informačním středisku měli výstavu otrokovických výtvarníků. My jsme na to kývli a dneska je vidět výsledek naší práce. Jedná se o prostory opravdu malé, takže je tady jenom takový úzký výběr, neboť členů našeho sdružení je 20 a 15 zde vystavuje, a kdyby každý donesl 5-6 věcí, tak vystavujeme ještě 5 metrů za fotbalovým hřištěm. Takže tak toto vzniklo a v vidění jsou tady věci opravdu velmi různorodé, od nádherných grafických listů přes olejomalby, tavené sklo, dřevořezby, sochy. Já jsem rád za tuto výstavu, která tady je. Určitě nabízí možnosti, aby se lidé zblížili, poznali, aby i občané Tlumačova viděli, jaká žije kultura v Otrokovicích a co nám může dát. A naopak Tlumačov tady obohatí o tyto kulturní prožitky a zážitky, takže věřím, že bude přínosem jak pro Otrokovice, tak i pro Tlumačov. Já jsem velmi rád, že místní umělci mohli vystavovat i tady v Tlumačově. Dnešní vernisáž byla velmi příjemná a bylo vidět, že i obyvatelé Tlumačova mají zájem o umění, které otrokovičtí umělci nabízí. Můžeme zde vidět umění mnoha druhů, mnoha tváří, mnoha typů. A je právě to krásné na tom, že každý, když si zhlédneme ten který unikát toho kterého umělce, tak v něm vidíme právě to své a tou svou představivostí se vžijeme do práce toho, kdo to vytvořil. A to je na tom moc roztomilé, moc příjemné a já jsem velmi rád, že v Otrokovicích máme takovou partu lidí, kteří se sdružili do občanského sdružení Rozumění a město Otrokovice je podporuje a podporovat bude i nadále. Aktuálně pro občanské sdružení Rozumění, pro klub přátel historie města Otrokovice a pro fotoklub Otrokovice tvoříme galerii Otrokovice, která bude v prostorách bývalého rally baru a plánujeme, že zde tyto tři občanská sdružení najdou odpovídající prostory pro svou činnost. Moc se nám tady líbí, krásné prostředí, výborný personál, všichni se tady o nás starají jako doma maminky, babičky, tatínkové, dobře tady vaří, děti jsou spokojení, krásně zorganizovaný program, báječný. Jsou tady koně, pro někoho možná běžná záležitost, pro nás i slepice je téměř exotický zvíře. Takže musím říct, že děti jsou nadšený, viděli jsme prasátka, kozy jsme už mohli podojit, některé děti jezdily na koni, psi tady pořád muchlujou a výhled, no nikdy vám takový výhled nemůžeme zajistit, protože my prostě nemáme takovéhle výhledy, ale je tohle taky
krásný to tady je. Ještě doufáme, že počasí se trošičku vylepší. Na povodňový tábor přijelo 39 dětí z Kralup nad Vltavou. Přijeli s doprovodem i vedoucích svých, takže známých. Je to fantastická parta, vytvořili vynikající mezi sebou, prostě mají kamarádské vztahy, takže fantastický vklad na pobyt v přírodě. Ten pobyt v přírodě nabízí jak sportovní hry, tvořivé i výtvarné. Děcka se tady hlavně se tady relaxují, odpočívají, poznávají i domácí zvířata, takže naplňují přesně to, co třeba městu chybí. A tady jsme v takovém prostředí, kde je les, louka, ticho, klid, krása, svítí slunko, to nám hodně pomáhá, to je dobře. A vedoucí tomu doplňují takovou atmosféru prostě kamarádství, vztahu, tak si myslím, že tento tábor splní veškerý účel a děcka budou spokojení a nabití do dalšího školního roku. My máme své zkušenosti historické s postihenou krajinou a lidmi zátopovou událostí. Řekl bych, že my od roku 1997 velmi citlivě vnímáme a občané celého roku citlivě vnímáme, když se něco takového stane v republice. Od té doby se to stalo několikrát a vlastně letošní události nás samozřejmě inspirovali, abychom těm obcím, které to postihlo, abychom jim nějakým způsobem pomohli. Samozřejmě město Trokovice má jisté svoje možnosti a myslím si, že to, co jsme připravili pro ty obce, které jsme oslovili, tak si myslím, že jednoznačně ten pocit jim pomoci byl nejenom na úřadě, ale hlavně tedy mezi zastupiteli a mezi radními. Takže my jsme 100 tisíci podpořili 3 menší obce, které byly fatálně postiženy povodní, a Kralupám na Tvrtavou jsme nabídli pobyt dětí, které byly také z rodin, které byly postiženy tady u nás na Moravě. Takže já osobně to vnímám jako povinnost nás občanů Trokovic a samozřejmě i radních pomoci tady těmto lidem. No a já mám z toho docela dobrý pocit, protože děti jsou z velkého města a když přijížděli tady k nám na ranč, tak byli překvapeni, že tady máme třeba například trnky kolem cesty, protože oni říkají, že my chodíme na trnky do marketu. Je tady hodně pro ně zajímavé to, že tady spousta zvířátek, jsou tady koně, jsou tady slepice, jsou tady kozy, takže mají program, který jaksi se prolíná i tady s těmito podněty, takže včera byli dojít kozy, tak muselo být stanoveno pořadí, protože všichni chtěli všechno, chudá koza, protože samozřejmě to musela přetrpět, nicméně bylo jí slíbeno, že už se to víckrát nestane. My určitě moc děkujeme za nabídku, která od města Otrokovic přišla, moc jí vážíme. Vážíme si všeho, co pro nás místní vedoucí dělají, co město připravilo, protože musím říct, že jsem byla na mnoho táborech i školách v přírodě a takovýhle program připravený jsem nikdy nezažila. Je to opravdu dotažené do dokonalosti, takže děkujeme, určitě děkujeme prostě za všechno. Ono vlastně jako ty díky se nedají popsat, protože opravdu to je nádherný a moc si toho vážíme. Tak líbí se mi tady, že je tady hezký prostředí a i hry jsou tady hezký a vychovatelky jsou moc hodný. Nejvíce mi líbí ty hry, co hrajeme, a vychovatelky, jak jsou hodný. No, tady ty koně, zvířata a no, tady to hezký prostředí. Kde můžeme jako chodit někdy i k holkám. A je to tady moc super. Je to tu skvělý, moc si to tu užíváme, baví mě hry, všechno. Thank you.
to vlastně o setkání lidí bez domova z různých zařízení. Letos přijeli z Olomouce, ze Vsetína, ze Zlína, dále jsme zvali i Ostravu, Staré Město, Uherské Hradiště. Máme celkem 18 účastníků, takže tak jako loni. O čem to je? Je to o tom, aby se ti lidi vůbec setkali mezi sebou, aby si užili nějaký den, kdy nemusí přemýšlet nad svýma starostma a strastma, co běžně musí řešit. Já jsem byl osloven panem vedoucím Samaritánu, abych participoval na organizaci turnaje ve stolním tenise, kterého by se zúčastnili jak klienti Samaritánu v Otrokovicích, tak jiných měst. Mám radost, toto už je druhý ročník, mám radost, že jsem tady potkal spoustu i nových tváří. V loňském roce byli tady také někteří, kteří byli i z jiných měst, ale zase se to rozšířilo o další města, takže máme tady začátek nějaké tradice, která má svůj smysl. Řeknu otevřeně, prostě lidé tady přijeli, aby si udělali dobrý den, aby si udělali pěkný den, potkávají se a prostě je to taková pozitivní atmosféra. Mám radost, že jsem mohl k té atmosféře a vůbec k pořádání tohoto druhého ročníku přispět. Já osobně jsem nadšený, že taková aktivita vůbec probíhá. Obdobná něco probíhá v Olmouci, kde je to turnaj ve fotbale. My jsme zavedli trošku něco jiného, je to druhý ročník ping-pongu. Je to spíš taková individuální soutěž, kde jednotliví členové azylových domů můžou projevit i svou nějakou tu sportovní aktivitu. A jsem rád, že to je zrovna na území Otrokovic. Kromě sportovních aktivit samozřejmě Charita pořádá nebo organizuje pro potřebné další různé akce. Zkuste shrnout obecně aktivitu Charity Otrokovic. Charita Otrokovicích poskytuje mnoho sociálních služeb, konkrétně 9 sociálních služeb, zaměřených jak na pro seniory, lidi bez domova, ale taky i pro rodiny s dětmi. Máme tady domov pro seniory, zhruba pro 45 lidí, pak tady máme azylidum pro matky s dětmi, azylidum pro muže bez přístřeší, v rámci kterého je i takzvaná clehárna. No a pak máme tady nějaké terénní služby, je to terénní služba rodinám s dětmi, kde naši pracovníci chodí do terénu, do těch rodin a pomáhají konkrétně v rodinách. Pak je to terénní program Samaritán, to znamená, že pracujeme s lidmi bez domova na ulici. A pak tady máme ještě dluhové poradenství, co myslím, tak docela už je téma, teďka co se týká exekucí a dluhové problematiky, takže snažíme se řešit i tuhle problematiku. No a kromě toho máme tady i takzvané charitní šatníky, kde se snažíme pomáhat lidem, kteří potřebují nějaké to oblečení nebo potřebují nějakým způsobem jinou pomoc. Tak já musím říct, že město s Charitou spolupracuje velmi úzce a dá se říct, že plodem té spolupráce je spousta dalších akcí, které právě oslovují ty, kteří zrovna to životní štěstí neměli takové jako ostatní. Thank you.
silnice, která je pro město Otrokovice, má strategický význam zcela jednoznačně, poněvadž je velmi hojně využívána našimi občany, jak při cestě do práce, tak za nákupy a tak dále. Já osobně samozřejmě jsem šťastný, že se to podařilo, když to trvalo v podstatě tři roky, takže teď dá se říct, že ta komunikace do Zlína je v takovém stavu, že občané nebudou ztrácet zbytečný čas s postáváním semaforu, po případě, když docházelo k výlukám. Takže v této chvíli jsem chtěl poděkovat všem, kteří se podíleli na přípravě i realizaci tohoto úseku a přes všechny problémy se přenesli a dokázali zrealizovat tady tento úsek. Já za sebe můžu říct, já jsem měl možnost včera poprvé projet tento úsek, schválně jsem si stopal, jak dlouho to bude trvat, a trvalo to přesně 13 minut, s tím, že když jsem udržel rychlost 50 km v hodině, tak jsem vlastně na zelenou jel celý úsek. Stavba čtyřpruh Mánovice-Otrokovice je velmi významnou dopravní stavbou z pohledu napojení města Zlína a měst Otrokovic na dálniční síť, ale praktický význam má pro všechny obyvatele našeho města a ti, kteří naším městem projíždí ve vztahu k cestování do Zlína. Když vezmeme takový osud nebo historii té stavby, tak před mnoha lety byly zahájeny debaty o tom, že je to potřeba. V roce 2010 se přistoupilo ke stavbě tohoto čtyřpruhu Otrokovice-Malenovice. Poté byly stavby v celém státě zastaveny vlivem tehdejšího ministra dopravy. Jsme strašně rádi, že poté tím tlakem samosprávy Zlínského kraje, města Zlína i města Otrokovice se dokázalo odblokovat toto zastavení těchto staveb a konkrétně tato stavba mohla pokračovat, kde velký vliv na to měl Zlínský kraj. To je potřeba si přiznat a říct a pochválit Zlínský kraj v této věci. No a město Otrokovice spolu s městem Zlín byly ty aglomerace, které chtěli a podporovali, aby ten čtyřpruh vznikl, protože se uleví našim občanům. Je to v relativně krátké době druhá nadřazená dopravní infrastruktura na území nebo na těsné blízkosti území města Otrokovice. V roce 2006 byl otevřen severovýchodní část obchvatu Otrokovic a nyní v roce 2013 se otevřel čtyřpruh do Malenovic. My pevně věříme, že práce neustanou, ba co víc, že budou pokračovat dále na dobudování obchvatu Otrokovic, jeho východní části, která nás čeká, nebo nás ministerstvo dopravy a ŘSD. My pevně věříme a jsme takovým hýbatelem, takovými motory toho, aby se vykupovaly pozemky, aby se ta stavba připravovala ke spolufinancování evropských peněz. Bavíme-li se o přípravě stavby, onen úsek, o kterém se nyní bavíme, Otrokovice Mánovice čtyřpruh, tak sebou neslo ohromné vypětí všech, kteří se na tom podíleli. A tím nemyslím jenom ti, kteří tu stavu morálně nebo svými činy podporovali, a což jsou představitelé města Otrokovice, Zlína nebo Zlínského kraje, ale prakticky těch zaměstnanců nebo úředníků orgánů státní správy a samosprávy, kteří vydávali povolení, kteří museli vstoupit v komunikaci a v jednání s dalšími orgány státní správy. A těmto v podstatě bezejmenným lidem, ale velmi důležitým, patří velký dík, protože i díky nim a zde můžeme dneska teda vidět, jak ta dopravní infrastruktura tady je a je v provozu a všichni využíváme. Takže těmto lidem patří také velký dík a mnoho z těchto lidí sedí na městském úřadě v Otrokovicích, takže expresně zaměstnancům městského úřadu v Otrokovice, těch dotčených odborů, patří velké poděkování za jejich trpělivost a mnohaletou práci, kterou této dopravní stavbě věnovali.
jak se vám líbí tady v Otrokovicích? Tak je tady krásný areál, nejsme tady moc dlouho, ale určitě to tady dělají lidi správně, mají tady dvě hřiště, tady ta umělá tráva je asi úplně nejnovější, myslím si, že možná lepší, než máme my u nás a nám se tady líbí, no, škoda, že tady nemůžeme být díl. Samozřejmě to zázemí, které nemají mnohem vyšší kluby, nebo tak tady hraje vyšší soutěž, takže mě to příjemně překvapilo a vidím, že tady asi máte velkou podporu a samozřejmě to je dobře.
ty přátelství, které jste tady navázali, ať vás provází dál, ať tady na ten tábor jezdíte dál, protože ti, co se tady tomu věnují, ti všichni vaši vedoucí, tak to dělají ve svém volném čase a proto, že vás mají rádi, že jim taky přinášíte nějakou tu úlevu a pocit radosti a štěstí. A oni to tak neřeknou, ale ono to tak je, jako to tady někteří jezdí 13 a víc roku. Takže já bych jim chtěl poděkovat a pojďme jim společně zatleskat. Děcka, jak pan místostarosta nám před chvílí řekl, někteří tady jezdí víc než 13 let, tak letos tady je jeden účastník tábora, který tady letos oslavil 10 let. Já bych rád, teda, kdyby předstoupil. A chtěl bych mu předat certifikát od našeho letního tábora v Pouřelice. Miro, já ti děkuji za desetiletou práci tady celému táboru a dětem. Děkujeme.